Lada Vondrová, nejspíše nakonec 13. na světě, tak jak vám to vůbec zní? Tak zní to skvěle, já jsem po tom, co jsem viděla startovku, jsem nečekala, že bych se probojovala do semifinále, nakonec to padlo a 13. místo je pro mě skvělý. Jak se vám běželo v semifinále? Běželo se mi dobře, překvapilo líp, než jsem čekala, nakonec je z toho teda horší čas, ale běželo se mi fakt dobře. Co jste se třeba snažila změnit od toho rozběhu? No, snažila jsem se běžet trošku pomaleji to první 2 kilo. Nevím, jestli se mi to povedlo, ale jinak jsem se nic změnit nesnažila. Sil jste měla dost, přece jenom 2 čtvrtky v jeden den. Docela jo, v konci jsem se snažila jít do té Jirky. Nakonec jsem to nepovedlo, ale síly jsem docela měla. Dá se to 13. místo považovat za váš asi dosavadní vrchol kariéry? Určitě, nic lepšího asi ještě nemám na kontě. Tušíte, jaký bude teď váš další program, ať už ještě tady v Birminghamu nebo potom? Tak čeká mě ještě štafeta a potom chvíli snad volná příprava na léto. Děkuju moc a gratulace. Děkuju.